Mega novinky z elektronického sportu vám přináší energetický nápoj Tiger. Sleduješ novinky elektronického sportu, zdraví tě Bára, vedle mě sedí Fajly, no a jdeme na to. Ahoj. Přestaňte na chvíli hrát Pokémon Go, přinášíme vám další novinky z e-sport světa. Dozvíte se, kdo od nás si zahraje Hearthstone na Dreamhacku. CSGO tým Splice má novou sestavu. A v tématu ISL Koloň. Road to Munich, turnaj ve FIFA 2016. I Češi pojedou. Fajle, ty koukáš na fotbal nebo vůbec? Hele, fotbal je úplně mimo mě, k tomu ti nic nepovím. K tomu mi nic nepovíš? No to nevadí, tak třeba se pak koukneš na novinku, protože my už jsme tady v novinkách měli hodněkrát. Celá řada fotbalových týmů, myslím jako fakt fotbalových, si zařizuje teď týmy FIFOví. Má Wolfsburg, má Schalke, má, no a teď se bude hrát na ten velký turnaj přímo na stadionu Bayernu Mnichov, takže to vypadá, že fotbal bude za chvilku hodně e-sportovej. Už tuto neděli odstartuje jeden z nejočekávanějších turnajů ve hře FIFA 16. Nejedná se však o běžnou lanku v bývalé tovární hale, ale o turnaj v německém Mnichově. Hráči si zahrají přímo ve známé Allianz Aréně, kde je domácím klubem slavný Bayern. Za hranice tak vyrazí hned 10 českých a slovenských hráčů, jako jsou například Dida, Bombik nebo Valvy. Ale snadné to rozhodně mít nebudou. Do Allianz Arény míří ta nejlepší evropská špička, jak virtuálního fotbalu, tak i toho reálného. Proto v akci uvidíme i slavné hvězdy Bayernu jako Alabu, Millera nebo golmana Manuela Neuera. Dreamhack ve Valencii. Fajly, ty letíš, tak jak se těšíš na turnaj, jak se připravuješ? Letíme spolu se subákama, letíme ve třech, ještě další dva Češi letěj. To je Standa a Ivan Floch, ještě vlastně Slovák. Příprava už žádná nebude, už jsme museli všechno poslat, už jenom přijet a zkusit to odehrát, takže tak. Takže tak, takže good luck. Děkuji. Tento víkend se ve španělském městě Valencia koná tradiční zastávka letní šňůry Dreamhacku. Do tohoto rozpáleného koutu Evropy vyráží také čeští hráči, aby zde změřili síly se zbytkem světa ve hře Hearthstone. Kdo tedy ve Valencii hájí barvy naší země? Za tým Esuba Intel vyrazila hned tříčlenná sestava v čele s kapitánem Fajlim, ke kterému se připojil Pokrovač a Swiss King. Ti už to na tomto turnaji dobře znají z loňského roku, kde se oba dostali mezi nejlepších 16. Dalším českým rodákem v turnaji je také výborně hrající Standa Civka. Všichni čtyři hráči mají velké šance dostat se do napínavého play-off. Držíme jim palce. Největší přestupovou bombou uplynulého týdne je bez pochyby oznámení nového složení severoamerického týmu Splice. Po nedávném odchodu několika členů základní sestavy se konečně hnuly ledy a do týmu přicházejí tři nová jména. Kromě Nizozemce Krušla a Dana Aciliona přichází do týmu veřejností oblíbený hráč Machine Gun, jenž donedávna reprezentoval tým Mongols. Před debutem mongolského střelce tak narůstají očekávání od budoucích výkonů celého týmu. Pro někoho překvapení, pro někoho očekávaná novinka. Někdejší top laner G2 eSports či Unicorns of Love Polák Kikis se stěhuje. Jeho novým domovem bude organizace Fnatic. V týmu tak vystřídá stávajícího strážce horní linky Korejce Gamsua, kterému podle oficiálního vyjádření týmu nevyhovovala vnitřní struktura. Kikis se nečekaně i hned po přestupu vyjádřil negativně k vedení a organizaci uvnitř G2. I díky tomu se vzájemné střepy rivalů G2 a Fnatic stanou přinejmenším ještě napínavějšími. O rozpínavosti elektronického sportu svědčí zájem nejen médií a investorů, ale i světoznámých sportovních týmů. Ke jménům jako je Schalke, Bešiktaš Istanbul či Wolfsburg se nově přidalo i Manchester City. Prvním zástupcem bledě-modrých dresů v e-sportu se minulý týden stal profesionální hráč FIFA Kieran Brown, také známý jako KES. Angažmá v progamingu údajně vyhledává i portugalský gigant Sporting Lisabon, jenž by rád zabředl do vod nejen FIFA, ale i LOLka.
Boj proti prodávání zápasů, dopingu a podvádění, to jsou hlavní cíle nově vzniklé organizace ESIC, což je zkrátka pro eSports Integrity Coalition. Tato nezisková organizace se těší velké podpoře pro gamingových gigantů jako ESL, Dreamhacku nebo Intelu. Zatím nevíme, jak svých cílů hodlá tým stojící za celým projektem dosáhnout, ale určitě mu fandíme. V tématu se podíváme na tom, jak probíhalo ESL Koloň. Fajli, ty jsi se dokonce díval? Jo, sledoval jsem, no, CSko je super na koukání. A na hraní? To tě naláká moc? To úplně neumím. A tak zase v tom Hearthstoneu jsi docela dobrý. Tak doufám. Kolín nad Rýnem se opět těšil přízně tisíců fanoušků e-sportu. Vestfálská metropole po roce opět přivítala nejočekávanější Counter-Strike Global Offensive turnaj roku a jako obvykle to bylo velký. Mnohdy přeplněná Lanxess Arena nabídla další milionový major, na který zamířilo 16 momentálně nejlepších světových týmů. Jiné totiž na takové turnaje ani nejezdí. Velká pozornost veřejnosti se upírala zejména k sestavě SK Gaming, jenž nedávno po menší kauze vyměnila dresy. Již na úvod došlo k několika překvapením a zklamáním. Nejprve ruský Gambit Gaming potrápil favorita z Astralis, který se ale i v nekompletní sestavě propracoval do playoff. V základních skupinách uvízla jména jako Envy Us či Ninjas in Pyjamas, kteří po porážce s týmem Flipside poprvé v historii ztratili status legend a o příští major se budou muset porvat v kvalifikaci. Smutný výkon předvedla i sestava legend z G2 eSports, jež nedokázala navázat na úspěchy z ECS Finals a ve skupině smrti neuhrála jedinou mapu. Překvapivě hladce turnajem proklouzával tým Liquid, jehož kormidla se chopil zejména ukrajinský střelec Simple. Proto ho byl turnaj v Kolíně posledním dresu americké organizace. I díky jeho fenomenálním výkonům se Liquid stal prvním severoamerickým týmem, který si zahrál v finále majoru. Tam se potkal se zmíněnou brazilskou sestavou SK Gaming. Fallenova skvadra ale z hráči v bílomodrém udělala krátký proces a stala se tak druhým týmem v historii CSGO, jež dokázal obhájit prvenství v major turnaji. Hráči SK tak obdrželi 500 000 dolarů a upevnili si status světové jedničky, o kterém svědčí i statistické výsledky jednotlivých hráčů. Například Cold Zera nezaznamenal ani jednu mapu se záporným ratingem. Dnešní novinky elektronického sportu končí, ale příště tu budeme taky. A Fajli tam tu bude taky a já budeme se taky ho i ptát na nějaké věci. No, ty tam budeš taky. Tak jo, tak já tu budu taky. Se s tím směř. Mega novinky z elektronického sportu vám přinesl energetický nápoj Tiger.